Peace. Jak se máte? Peace. Doufám, že se raz, dva. Dobře. Raz, dva, tři. Jdeme zase něco rozbalovat. Můžeme? Naposledy. Můžeme? Ano. Oh, nevím, jestli se cítím na to ukázat vám můj obličej. Dobrý den. Mass Effect. Tušín. Mimochodem dárek od někoho z vás? Od jednoho z vás? Mimochodem mám hezký ksi. Oh. Ups. Díky. Ups. Tak? Ano, stále mám mezeru mezi zubama. Do prčic, proč se na to fukám? Pořád ten klub. Jak to máš ten klub s těma lidma mezi zubama? Právě jsem jmenovala. Klub mezi... Děkuju za resa, papajo. Děkuji moc. Děkuju. Palec nahoru pro... Oh my god! Tady vítaj ty subscribe. Šmaria, monster! Oni čekali na to, až to... Oni čekali, až to pustí, až mě resabnou. To je úžasný, děkuju. Jej, děkuji, monstre. A? Bum, pojď ho. Bum, Perotin. Welcome back, mighty Betty. My queen of the darkness. Stop it. Jsi skončila s tím egomaniazmem? Oh my god, nech mě bejt. Potřebuješ si něco dokazovat tímhle? Ahoj. Lidi ti posílají peníze. Chmaria, přestaň. Jako ukazuješ prsa, nebo co? Můžeš ty ukázat prsa, ukaž prsa. Mass Effectí prsa chtějí všichni vidět. To není problém. Jej! Moje prsa jsou absolutně čistý. Děkuji moc za resap. Nogmental. Díky moc za resap. Klasika, jo. Tvoje jméno. Klasicky mám problém přečíst a budu mít navždy. Promiň. Prosím, naházíte hrozně moc speedorek. Hodně si mi pomohl. Všechny, po strašně dlouhé době. Já se strašně omlouvám. Proč tohle mám, když to nemusím mít? Je to dlouho, co jsem streamovala, protože vlastně minulý týden jsme byli v Los Angeles. Pokud jste neviděli vlogy, tak jste fakt přišli o dost. Ne u ní na kanále. Na indiánském kanále jsou tři vlogy amatér. Z Los Angeles a jsou úplně boží. A na mém je jeden nový vlog z Plzně. Ano, ideálně. Ano. Na konci to vypněte, jak skončí titulky, jak to vypněte a nedívejte se dál. Já jsem musel střihat v USA vlogy sám, přímo z Anaheim, musím říct, aby že... si ona dostřihala plzeňský vlog. No a co, tak nestíhám, ale z E3-ky jsem všechny stříhala já, tak toho nech, jo. To není pravda. Většinou jsem to nastříhala, ty jsi tomu akorát dal. Začátek, konec, vyrenderovat. A bylo to. Ty finalizaci říkáš jako začátek, konec a plu. Ano. Ono, co se stříhat, totiž nebylo zrovna jednoduchý. No, já vím, že není. No tak vidíš. Že jsme si prošli. Tak o čem se tu bavíme. Nic, bavíme lidi. Perotin píše, že když ukážeš prsa, tě žít pošle donate. Na můj kanál? Na můj channel? Ne. Pošleš na YouTube? YouTube Indiana pošleš? Zkus tam dát resap. Se líbí, jak v tom vlogu na konci jsem opila. A jim se to strašně líbí. Konec je boží, konec je nejlepší. Písali jste mi to do komentářů. Víte, co je nejlepší? Že resap u Indiana je totálně zadara. Prostě kliknete na odebírat a znova odebírat. No ale to si zničí resap, ta subtime, víš? Když tohle udělej. No, tady, protože tady jsou takové ty války. Kdo je deal sub? No a když tohle uděláš, tak to si o to přijdeš. To není pravda, může jít na první video, který uvidí a říct, už jsem s Indiánem od subscribe a subscribe. Ale víš, že se ti to maže. Co? A ty mluvíš o YouTube? Jo. Ježišmarja, se vycpá. Vyka, můžeš si udělat gamifikaci sám? Ježíš, pixely, co tady smrdíš, ahoj. Jinak ahoj všichni, čau. A Komaxi, čtvrtý měsíc, jej. Tak na ty kočičky, festo letí, děkuju. Ahoj, jinak díky, kočičky, potřebuju podporu, obzvlášť Kvído. Kvído je totiž nesnesitelný škrábal. Že jo, Kvído? Jo. Řekl, že jo. Ne, neřekl vůbec nic, furt chrápe. Co to mám za sama? Jsem si kvůli vám umyla vasy. Já jsem nějaký žlutej. Nejsem moc žlutej. Jinak. Legendární hláška. Jej, Amstar mi poslal byty. Nejenom tobě. Děkuji, čau, Baty a Fiolo, víš. On si vzpomněl, že tady je druhý člověk s brýlema. Takže inteligentní člověk. Počkej, to, že máš brýle, znamená inteligentní člověk. Máme nový sub. Mám 59 subscriberů právě. Díky moc. Příliš ukecená brambora. Už tě toho kontaktovala Opávě, ohledně těch kufidorek, tam máš to logo. Nic, mě zažalujou. Mám jim poslat fakturu nebo tak. Tu reklamu. Filip Knap, ahoj Filipe. Ahoj. To byl donate? Ne, to byl follow. To byl follow a od followu vlastně můžeš dát vzkaz, jo? Ne, to nebylo, to bylo, že sleduje náš kanál, packu na to. Chápete? Packu, ty máš na tu smradlavou. Okej.
Ahoj, ahoj všichni. Vítám vás všechny, je vás tu úplně hromada. Dneska si jdeme zase rozbalit loot gamecrate. Ještě vám něco řeknu. Jo, něco vám řeknu, je poslední. Promiň, co jsi chtěla? Ty jsi chtěla něco. Slibovala jsem, že bude speciální stream, protože je to rok, co jsem na Twitchi s váma. Ale bohužel nějak mi do toho vpadly nějaké osobní záležitosti, takže to budeme muset uložit nejspíš na příští týden. A to samé, co jste vybrali jste. Máte ještě vlastně týden na rozhodnutí, ještě se to může změnit. Counter-Strike, Minecraft a Witcher jsou tři hry, které chcete, abych streamovala na mým YouTube, vlastně tady, byla dole. Byla tak krásnou příležitost dát jí něco, co totálně neumí a dát jí na výběr. A ano, přesně tak, Counter-Strike, Minecraft a Witcher, přesně to, co neumí. Já bych ti dal Slither, já jo. Ale to tam nebylo ve výběru, víš. A co jako, ty si budeš vybírat? Já jsem si vybírala to, co... Kde je ta zábava? Domen, díky za follow. Měla bys hrát toho Cat Maria. Je, ne, a díky za followy, tady lítejte followy a děkuju, mě úplně nestíhá bot zase úplně. Mm-hmm. Děkuju moc. Ty bys měla hrát Cat Maria. Ne, no jasně, a ještě bych měla hrát třeba Black Hole, že jo? A víš, že jo, Black Hole bys si měla hrát ne, na tom ne, streamu. Ne. Ty jo, doprčíc, tak jako dabuješ hlavní postavu. O můj bože, víš, jak je to druhou zónu. A ještě jsi mě nenechal dočíst. Hele, slyším nějaký donate, i když mám sluchátka tady. Ferotine. Aha. Co jsme si říkali o těchto částkách, nebyl v ní. Díky, super. Díky. Půjdem na Véču. Oh my god. Ale ty jsi to nenechal doříct. Půjdem na Véču, díky. Stichni. No. Chvilku, chlape. Chlape, haldý klape. Jo, jasně. Co se týče toho streamu narozeninového, tak budeme příští týden a platí tam vlastně úplně všechno, včetně těch her, co budu hrát. Až po to, že celý výtěžek těchto streamů, co tam budou, ten narozeninový půjde na útulek Srdcem pro kočky, který je úplně boží a já tam občas přispívám. Hej, ty mi psali. On ti psali, co ti psali? Psali e-mail, že si nemůžeme jako Indian podpořit. Že tak to udělej. Nemůžu to udělat, nemám peníze. Ale tak udělej třeba nějaký charitativní stream na Srdcem pro kočky. Já protože oni bojím, si to zaslouží. Já vím, ale Indian není kategorie, ty máš kočku přímo v motivu, u tebe to je takový jako... Víc proto, že jo, ale jakoby já, kdybych dělal jakoby charitu na Indianovi, tak bychom museli udělat třeba, jak dělají to child play, tak pro ně třeba. Já nechci child play, já chci kočičky, no, koho zajímají děti? Jo, který nemůže... Koho zajímají děti? No, ale... Zajímají kočičky. A děti jsou taky. Ale kočičky jsou taky chudinky. Oh my god. Kočičky jsou chudinky, od toho seš tady ty, proto se o ně staráš. Proto mají šanci na přežití. I díky vám. Myslíš ty moje tlustý špekouny? A ne ty naše. Podívej se na to tlustý prase. Ne ty naše kočičky. Podívej se na to tlustý prase, schválně. Teď jaká je tam takhle rozvalený, takhle úplně valí ten špek obrovský. Láska. Kolek já. Večer. Oh. Oh, můj bože. Ještě řekni, že ne. A oh, můj bože, děkuji moc za všechny followy. A hromada. Můj bože, to vždycky říká. Já jsem to fakt nestihla. Co? A nic. Dneska jedu. I'm on fire! Nový subscribe, Benny Bene. Známe tě? Známe ho? Koho? Bennyho Beneše. Koho? Není to Juk Ben. Koho? Benny Bene. Ne. Děkuju moc za ale subscribe. Ale přikutálilo se. Děkuju. Vy nevidíte moje tlustý prasátko, ale dokážete si představit takový obrovský hovado, jak leží na zádech, tak já to až, stačí. Já až půjdu. Děkuju moc za sub. Já až půjdu, tak vám ho sem přibalím. No, ale tak on... Tak změní prohlu. Já bych vzala tu kameru, ukázala mu, ale mám podepřenou gumou. A on já bych to nechal být. Že tu z toho lampičku odejsi. Nech to, nech to, je rozbalovat, já říkám, že to není tvoje. Pokud tam není Overwatch, nebo Titanfall, nebo Witcher, nebo Assassin's Creed. Ale já už vím, co v tom je, protože ti blbici to spoilerujou na tom, na... Já je nefollowuju. No, je to ve skupině sběratele, jako jo, to tam dál. Amstar, děkuju ticho. Za 10 bitů. Tak ticho, nech mě překvapenýho. Hlavně. Jenom uvědomte si, že tohle je poslední loot gaming, já už jsem si další neobjednal. Ne, že bych nebyl spokojený, ale momentálně prostě je to tak, že moje finanční situace je taková, že se snažím být rozvážný, takže jsem se snažil ke konci roku je to socka, prostě odříznout nemá na všechny to. Věci. Ne, to není tím, měl bych na to, ale říkám si, že asi budu investovat do jiných věcí. Děkuju moc, Šekely, děkuju moc za resob, děkuju. 4 měsíce to letí, že? Tak jdem na to. Netřískej si, ne, co proč to děláš? A budu myslit, co s tím dělá poštu tohle. No to je jedno, to nevidím, tady to vidím. Te nemůžu mlátit. Nemůžu, ale můžu to říct, že tě můžu zmlátit. Já nemám nožiček od Psuliho. Půjč mi propis. Ne, ale já nemám nožiček od Psuliho. My ho sebrali na letišti, já jsem si ho zapomněla v tašce. Prej bych tím pobodala americké piloty. Což by se fakt stalo.
No, nic baty, lepšího, nic lepšího mě nenapadlo. Tak jí vždycky cvakne, udělám. Vždycky úplně, je, půjdu zavraždit. Dragon Age! Hej, to je boží. No, tak na. Figurka, Dragon Age! Ale to není popka. Jak to, že není? Podívejte, co mám. A je to Borigen. Ne, opak. No, to je mimochodem, to mi dal Fiola, protože ho Overwatch nezajímá. To není pravda. A tohle je můj crash. Crash. Ale protože nejsem tak materialisticky založený člověk, dokážu se... Ty nejsi materiál. Já jsem se s tím dokázal srovnat následujícím způsobem. Okay. Podíval jsem se na ty figurky, řekl jsem si, ty jsi ale hezká Tracer. A dal jsem ti. Problém jsou. Jakože... Já jsem si kupoval Loot Gaming, kdo ví, proč mám objednaný Loot Gaming. Jediný důvod, proč mi přišli další, byly ty, že jsem zapomněl odškrtnout tu kreditku, takže oni mi zkásli rovnou a ono se to nedá reklamovat. A stojí to asi 2500? No, na půl. Úplně, tak to je gá, když jsem si nechtěně zaplatila, nechtěně, když se mi takhle prodloužil účet na PlayStation Network a já nemám PlayStation. I'm starting! Teda u mě mezi Fidorkama. Tam není vidět, já doufám, že tam je Borigen. Počkej, já tady mám subscribe, tam stará. Ale rozbalujem. No tak promiň. Tak děkuju. A nemám tady na to celý den. Dantes, děkuju. Je tam Borigen? Já nesmím, nemůžu teď mluvit. Děkuju. Je tam Borigen. A pojď, jaký má prsa. Ježišmarja, to je hnusný. Je to fakt hnusný. To je extrémní hnus. Mrkejte na to. To je BioWare? To je úplně fab materiál, jako sorry. Je to BioWare. To je oficiální. Dej mi díky, Zaresa. Počkej, ona může střílet. A teď odkuď? Jaha. Počkej, vážně. Vážně drží to kouzlo. Nemůže ho aspoň vypalat z očí, nebo tak něco. Ne. Ježiš, to je tak hnusné. To je běkačka možná. Ježiš, to je tak extrémně odporné. Počkej. Jo, takhle. Takhle to jako, vypadá, že jdu na nákup, ty vole. Ne, první vůbec. To je fakt, musím říct, že to je extrémní hnus. A víš co? Mohl jsi mít další extrémní hnusy. Mohl jsem mít Alistaira a různý. A musím říct, že Morrigan je z nich fakt nejhnusnější asi. Pak jsou tady ještě další. Hej, tak jako fakt hnus. Musím říct, že to je fakt ne, hnus. Je to hezký. No to teda celý. Rozhodně není. Ale je tu Fenris, ten je sexy. V tváři aspoň. Je hezká. Takhle. Říkám, úplně fab materiál. Pšš, budeme si hrát. Pšš, hlavně nic neříkej. Co je? Doufám, že si pohrajete a budete spolu šťastní až do smrti. Budem spolu do boxu. Neházej s tím, že je to drahý? Víš, kolik se prodají figurky? Jo, vím to, přesně to vím. Ne, nevíš. Za $25. Dívala jsem se, nebo narazila jsem na týpka, co prodával tohle. Ano. A zrovna levně to neprodával. A prodal. Co? Počkej, za kolik? Asi za 2000. OK. Ne, moje, sorry, už jsi mi to dal. Počkej! Já to prodávat nebudu. Ty jsi mě okradla. Jo. Ty jsi regulárně okradla. Ty mi to dal, já jsem ti okradla. No, protože jsem si myslel, že to stojí $20. No tak to je tvůj problém, ale. Ne 500. Oh my god. Bude, okay. Díky za resam, děkuji moc. Pak je tady Okami. Okami den. Kdo zná Okami, tak je to jedna taková superová hra se štětcema. Okapi. Okami, prčit. A je tam nějaká, hej, další figurka. Ale ta je pěkná. Nechci vidět. Ta je pěkná. Je hezký. Tak to chápu, proč tam dali tam tu kravinu. Podívejte na ní. Pěkně, a ty přímo od Capcomu. Mhm. Ukáž. A je pěkně jako hezká a těžká. A je fakt hezká. Fakt hezká, takové cute to je, koukej. Čau. V té hře tam chodíš a měníš prostředí jako barvu. Já vím, já to znám a mně se to hrozně líbilo, ale nikdy jsem to nehrála. Bylo to na výučku. Hej, on má i prdel. Podívej. Jo, no, má. Podívej, má zadek. Má křížek. Ach jo. Ok, pak je tady další pyžamo. A tentokrát s dlouhým rukávem? Assassin's Creed s dlouhým rukávem. Dneska jsem si mimochodem třídila trička a zjistila jsem, že mám asi 20 triček Assassin's Creed. To není zdravý tohle. Hej, ale to by mi mohlo. Ale to být. Je hodně dobré tričko, Fiolo. A to je k filmu, ne? Hodně. To je filmu. To je jako k filmu, co bude? Kdo půjde do kina? Já! Kromě nás? Já! My dokonce víme kdy. Ty víš kdy? No?
Možná na Silvestra přijede Fajle, opeme s ním všichni. Na Silvestra chceš jít do kina? No ne, přímo asi. Možná jo. Hej, nebyli jsme náhodou na Silvestra v kině? Ne. Byli. Loni jsme byli, protože jsme se rozhodli, jestli půjdeme do kina nebo zbytkou na chalupu. Ano. A byli jsme doma. Ne, nakonec jsme jeli do toho kina. Já si to nepamatuji. Jeli jsme do toho kina, já jsem jí psala, hej, promiň, Bytko, nepřijdu, my jdeme do kina. To si vymyslela, a vůbec nevím, právě nevím, si spala nevím, a myslíš si, že to byl sen a to se nikdy nestalo. Hej, to tričko je boží. Fakt se mi líbí. A je fakt kino má otevřeno ve Silvestra. Bylo. A na čem jsme byli? Já se nepamatuju. No, to protože se to nestalo. Já si nepamatuju, co se stalo včera. Protože se to nestalo. Oh my god. To se nestalo. Ježmarja. Ale může mít letos, když budou mít otevřeno Silvestra. Tak, a ještě tu poslední věc. No tak, jaký je téma? Řekla bych, že Mythic. Já znám pivo, jmenuje se Mythos. Tady ještě. A je řecké, ale nic pozorujeme. Co to je? To je penál? Budeme kreslit? Já penál nepotřebuji. Teslovania, dvojka. Třeba tam je něco. Třeba je něco. Je tam něco! Mečík. Ti můžeme příště rozdělávat, ale to nejsi ostrý. Ale, kaž? Jau, já si prdel. Ne! On dělá zvuky, když to na něho bodnu. A jak to? Ty jsi právě, budu chvilku Sheldon, jo? Ty jsi právě repliku. Pudla, ty jsi na to šmátla, z té krabičky, to tu musíš vrátit do prčic. Víš, za kolik to vydražím příští měsíc? Za 2 koruny! Vážně? Vážně? Tak ještě vám to ukážu. A fakt to bolí. No, to hodinka. Okay. Takhle vypadá. Bič. Au! Já ti říkám, že to bolí. Dej mi to! Ne, nech to. To něco taky vezmu. Kde něco mám? Ne, já jsem ti to jenom vrátil. Já mám někde svůj asasinský ten. Ano, přesně tak, Hidden Blade. Ano, zabij mě v přímém přenosu, ať mají policajti důkaz, jako. Já tě nemám čím bodat. Já nic nemám, tady mám piboje, můžu tě mlátit pibojem. Ne, v pohodě, nemusíš mě bodat. Au. Jo, ukazoval jsem vám ho? Tak jo, takhle. Mythic. Ok, a pak je tady ten velký plakát. Tak ukaž, co jsme mohli dostat a nedostali jsme. Co jsme mohli dostat? Hele, ty jejich plakáty, já jsem měla určitě ty brožurky, ty plakáty jsou fakt sucks. Ale jo, ten je krásný. Tak ten je, ahoj, tak ten je fakt hezký. Hejte. Tady je nějaká baby. Má hezký vlasy. Nějaký anděl. Kdyby vás to zajímalo, tak ta Castlevania, ten mečík, to je otevírač dopisů. Však to říkám, že to na dopisy a na bodání fioly. Není to tam napsané? A myslíš, že ti můžu otevírat i tu? Elektronickou tu poštu? Můžeš to zkusit. Já už dostávám ty oficiální dopisy jenom elektronicky, jak mám datovou schránku. Máš to za ně zkusit vytáhnout hlavně na poště, až si to půjdeš. Jo no, jo, já si tady otevřu. Šup. No nic, ale koukám, že žádný extreme loot není. Jo tady. Tady. Takže drone, jo. Extreme loot, kdyby jsme byli jedno z asi kolik 10 časlivců, tak bychom tam měli drona. Ty kráso. Dron s Oculusem nějakým. Oculusem? To je VR. Jo, jako, ty budeš zvracet v přímém přenosu. Že a budeš... si pustíš drona a koukáš tom na virtuální realitu. No ne, že ty se koukáš přímo, jak lítáš, ne? Lucky winners. Epic drop. Epic loot. Oh. Takže mám zprávu pro Loot Gaming. Respektive pro společnost Loot Crate. Díky za nic. Tak si to může. Ne, je to super. Jako já jsem si to užil. Poslední jsem si užil. S tím otevřeš poštěčku. To jsem si otevřel. Cože? Tím otevřeš poštěčku. No, no, otevřu. To do široka. Tak. Tak si to teda zopakujem. Okami. Okami, hnusná Morrigan. Jako ta je fakt hnusná, jako. To je extrémní hnus. Šmarja, teď to mě bude v noci budit tady tohle. Nebude, protože ložnice nebude. Oh my god, šmarja, to je příšernost. Oh, to nechcete, ty vole. Je to pravda. Proč se tak bráníš? To bylo, jak kdybych tě ohodil. No, že jsem čekal. Víš, jak mě dneska probudil kocor, přišel ke mně, kýchl mi do ksichtu, úplně uprskal. Takže já jsem teďka... To jsem nikdy neudělal. Ale to bylo kocor. Pak tu máme teda bodací nástroj na pošťačku. Asasinské tričko. Ano,
No jo, smrkej se. A máš do toho trička? Pak hezké, pak hezké. Se těším na ten film, musím si to na ten film až půjdem. Jo. Dusná Morgana, to je všechno? To je všechno. A plakát. Nelíbí se mi. Teďka ten gaming trade. Ne, dobrý. Ne. Dobrý? Ne. Je to pravda, sakra. Mám zase nějakou alergickou reakci. Demone, díky za resáp, díky. Díky za resáp, moc mi to pomohlo, díky. Máš nějaké otázky na mě? Klidně, jakoukoliv. Jsem tady pro tebe. Co? Doufám, že vás neodradí Fiola od mýho streamu. Já nikdy. To jsou odpadky, které mi neseš, to je tvoje daň za to, ne, že tady otevíráš můj lůžděný. Na to zapomeň, protože teďka tady nemám... Já jsem ti přinesl saby. Já tady nemám... Já tady nemám tříděný odpad teďka. Ok, tak já to odnesu. No dobře. Ale ne, protože jsi mi to přikázal a protože jsi o to požádala, všichni jste to slyšeli. Děkuji Fiolo, že odneseš ty odpadky, správně je vytřídíš do odpadu, pak ten odpad vyvezeš. Ano, ano. Moc rád, milé rád, protože jsi o to tak hezky požádala. Děkuju. Žádný problém. Ještě a další tři měsíce to udělá. Smutný život tohle. Smutný život. Prej smrtíš, píše Demon. To jo, no. To ještě Demon má radost z toho, že se streamem nepřenáší i vlastně smrady. To by teda čuměli, no. To by čuměli, jak to vypadá, když si baty prdne. To je teprve. Já neprdím, stejně jako nevylučuju a chápeš. Neplivéš, nemáš rýmu, ne, nikdy nemám, nic tohle. Já jsem pořád dokonalá, skvělá. To nechodím úžasná. Na záchod ano, ano. Prostě... Okay. Fialky, voní po fialkách. Teďkon, myslím. Háři. Prý máš ukázat trošku dominance. A dost tady. Má dominance. A dost. So manly. Tenhle pohled, teď to ale... fungovalo. Já vím jak. Nedělám to často. Občas. No nic. Ale tak už jsme otevřeli Lootcrate, už máme co otvírat. Fiola stejně otvírá pusu. Můžeme otevřít tvou minulost. Co? O můj bože. Třeba. Jo, jasně. Je taky jednu otevřu. Co? Ty jsi zapomněl poskladat krabici, Fiolo. Oni jsou vědět, co je vnitř. To je pravda. Takže do toho. To jsou ty věci, které jsi mě požádala. Tři body za snahu. Tři body za snahu. To je dobrý. A podle mě tři body jsou skvělý skóre. Tři body je skvělý skóre. Já s tím nemám proto. Co hovoříte na nové Nintendo Switch? A když bude recenzia? Pokud ho dostaneme, bude, dostaneme, už jsme domluveni. Co hovoríme? Až to zkusím, tak uvidím. Už jsme to domluvili, všechno to dostanu. To je všechno. Všechno bude, pokud bude Indian, tak dostanu. O můj bože. Co je? O můj bože. Co je bože? O bože. Proč střílej, bože? Střílej. Au. Střílej? Au. To bolí. Přijela vrchní skláž krabic. Tak jak jsem dal dnes sup, tak to jde na kočičí útolek. Ne, příští týden. Jo, oni ti dávali jako sup, protože myslím, že to dáváš na útulek a ono to jde na mě. Na mojí večeři. Ale já na ten útulek samozřejmě budu taky přispívat. Ode mě. Já taky budu přispívat. Fakt? Jasně. Slyšeli jste to, Fiola taky přispěje na útulek. Přispěju na útulek. Příští týden posílat na Vánoce tam, útulku. Co kdybych se tam náhodou ocitnul? Nikdy nevíš prostě. Potřebuji mít kam jít. Ty bys byla trochu větší číča, Fiolo, ty vole. Ale to je... tam určitě na mě budou mít. To je hezká krabice, to je hezká krabice. No, takže takhle jako zámek. A... To je jak Witcher. Máš 4, tam jsou 3. Minulý rok jste se streamovali, ale předtím jsme byli v kině. Já jsem tady udělal. Nemám čočky, mám úplně normální oči, jako vždycky, prostě takové hnusně vyblitě modré. Díky, že jsi šiml, já čočky mám. Dvě. To jsou čočky, víš. Ty to nevíš, mám dole ve skříni brýle čočku. Mají čočky. Jo, to máme taky, nemáme hrozně čočky. A nebo máme hromadu hráchu, jako hra. Nechápeš? Jsme pořád o hrách. Hra. Hra. Hry. Oh, můj bože. Hrachy.
Tak já se složím. Tak ukončuji. Jo, to mám ukončit, když mě se nechce. Mně se nechce. To trvá moc dlouho. Asi jo, proč jsi smil? Asi jo. Tak, já budu pokračovat po tomhle. Akorát budeš pokračovat? Ano. A s čím budeš pokračovat? Myslím, že bude ta večeře. Večeře? Chci... Tu, kterou zaplatil Perotin. My jsme jedli, ale my jsme jedli. Ha, ok, tak zítra. Tak jo. Tak jo. Tak. Demone, jak jsem říkala, já nevím, co tady asi nebyl, a já jsem říkala, že ten stream budeme odkládat, protože dneska nemůžu bohužel streamovat z osobních důvodů dlouho, jenom chvilku, ok? Takže vyřešíme to pak. Jo, buďte v klidu, ten stream bude... Chceš, tak mi napiš, že já to prostě... Baty se veřejně zostudí ve hrách, který neumí, není to problém. Jo, prostě ten Counter-Strike prostě budu hrát. Já zařídím... Jestli chcete vidět, jak jsem trapná... Zařídím, aby na tomhle počítači, kde Baty streamuje, fungoval jenom Cat Mario. To umím, jde to. Šáhneš stačí mi říct, na počítač zmáčku, a probudíš se zlomenýma rukama. Si mi šáhneš na mojeho maluse, Dark Blade? Já na ně ani šát nemusím. Já můžu být v druhé místnosti, víš. Až tak dobře to dá. Naše sítě neomaledá. Já nic, já musím... Já vím, že ty se štítíš fyzického násilí. Já ne. Já se zavřu. Já se zabarikáduju. Oh. Navíc, bude livestream. To znamená, že si nemůžeš dovolit žádný... Domácí násilí ve vlastním pokoji? Oni se budou rádi poslouchat, jak řveš. Já to budu oni taky totiž streamovat. Rádi poslouchají, jak řveš. Já to budu streamovat u nás, takže se budou přelívat ty diváci, ne? Vždycky odejdou, když odejdeš do mýho pokoje, tak se přelijou ke mně. A pak zase zpátky. Zpátky. A nebo si to pustí oboje po obou oknech, že jo? To taky funguje. Jako simultánní streamy. Dost. Teďka resetu stream. Já jim říkám, budeme... CSko je nuda. A ty ho umí. Vyberte jí hru, která jí bude hrozně srát a kterou prostě bude muset dohrát. To bude ta podmínka. Jako sorry, ale to není žádná challenge. Já si tam hry, které tě baví. Jo, protože Counter hraju každý den, protože mě strašně Counter baví. Counter je FPSka, kterou si zahraješ, tu můžeš hrát, já nevím, Titanfall, to je Counter, to je úplně samý. Titanfall 2, Counter. Hrál jsi někdy Counter? Jasně. Hrál jsi někdy Titanfall? Daisy, Counter, to je všechno prostě na jedno brdo. Taky tam máš zbraně, taky střílíš. Taky můžeš někomu přijít a dá headshot. Můžeš, ve Quakeovi taky. I ve Splatoonu. A proč nehrajeme Quakea? Quake Live? Jo. Ono se to už nedá, teď jsme to řešili. Dá? Přece. Už to jde? To se to musí koupit. Jo, to máme koupený. Já vím, ale nikdo to nebude chtít hrát s náma. My proč? Jsme vždycky dělávali... To stojí 3 eura. My jsme vždycky dělávali indiánské fighty. A já jsem ale byla v Quakeovi, jsem byla dobrá jako. To jsem byla dobrá. Nejlepší než Fiola, ale byla jsem dobrá. Výborný byly takový ty malinký 5x5 metrů prostě místnosti, kam bylo 30 hráčů. Ježiš, jak jsme se řežali, prostě si vystřelila a co, stupili já si umřel. Založil jsem mini místnost a prostě se tam spawnuju, ale prostě to nešlo, to je prostě úplně geniální. Na 60 fragů, to bylo o zábavu postaráno. No, takovýhle výpky si jako jsem dlouho neměl. Jenom deska, při stýpu. A už jsi mi ukladil ten snowboard? Ne. Tak ho prostě uklid zpátky, včetně těch mých věcí, prosím. Jo. Děkuju. Toto Fila přijde. A přijde. Máš tady snowboard? Ty někam jedeš na lyže? Skoro. Virtuálně, dneska. A šlo ti to? Mhm. Umřel jsi? Jasně. Je moc ne. Samozřejmě. No nic, ale ukončíme. Říkal to herní novinář, musí to být pravda. A je to tak. Pravdu. Díš. On Dave občas kecá, takže mu nemůže moc věřit. Dave? To je Mullins. To je Dave. To je můj kamarád z dětství. Já tam žádný Dave nevidím. To je Mullins. To je můj kamarád z dětství. Kecáš. Kamarád z dětství. Mhm. Takže se znáte velmi dlouho. Veme se dlouho. A celkem dost dobře, my jsme vedle sebe dokonce jednou spali. Zajímavý. Proč o něm slyším až dneska? Nemusíš vědět o všechných mých kráš. Aha. Prosím tě, můžeš odpovědět beef. Čověj, protože jinak on to bude ahoj, tady. A komu? Bifch. Bifch. Co se víc oplatí?
Xbox, PS4 nebo Nintendo Switch. Vybírej podle her do prčic. Pořád to opakujem. Najdi si hry. Řekni si, co chceš hrát. Nintendo Switch zase oznámený Skyrim. A když chceš být hustej, tak si kup všechny. Vyřešeno. Pokud je to o tom být sociálně statutu, že jdeš mezi kámošem a řekneš, kámo, já mám všechno. Nintendo Switch, který ještě nevyšel. Xbox One. Xbox One S, PS4, PS4 Slim, PS4 Pro, PS3, PS3 Slim, Xbox 360, Xbox 360 Slim, všechno mám, Nintendo 3DS, 2DS, Nintendo 3DS XL, New Nintendo 3DS XL, potom, co je dalšího, SNESko, Super SNESko, Víčko, Víučko, Gameboy, Gameboy Color, Gameboy Micro, Gameboy Advance, Gameboy Advance, ta druhá generace. Jo. Tohle všechno my máme! Yeah! Mám to fakt ve vedlém pokoji. Polovina tohle tvoje. Jo no, já mám Nintendo starý. No nic, já to teďka... A už ticho buď. Opováž se promluvit. Já to teďka ukončím. Restartuju klienta a pustíme si hru, kterou jsem ještě nikdy nehrála, takže se zase pobavíte, protože Baty bude zase neskutečná lama. Ne, že by normálně nebyla ve hrách, které hrává normálně, ale The Culling je... taková taky survival trošičku. Jak bys to přirovnal? To je... Já vím, že teď nebudeš mluvit, protože jsem ti to zakázala, bylo... je mi to jasný. Je to něco jako Hunger Games, tak si to vyzkoušíme, jo? Takže chvilku vydržte a restartuju stream a moment, já to řeknu. Filo, zatím je bav. Mně se to tady zaseklo, chápeš? Mně se to tu zaseklo. Filo, mě už to... Už je to v prdeli. Že to se zase kvůli. Co máme dělat svým životem? Ty jsi retardovaný, ty vole. No nic. Dejte mi 2 minuty. Prosím. 2 minuty.